Čím déle vinařím, tím více chápu vinici jako skutečnou podstatu vína. V posledních letech obnovujeme vinice v těch nejlepších polohách a připravujeme tak půdu dalším generacím. Tento dvůr postavil můj pradědeček. Už bezmála 100 let se tady bavíme s vínem. Naši tradici můžete poznat taky v našich rodinných kivé. Recept každého z nich pochází od mých předchůdců. Díky, kámo! A vidíte, už nám tady roste pátá generace. Jsme v desátkovém sklepě, kde zrají naše červená vína. Právě kontrolujeme ročník 2015. Je to pecka. Višňová samozřejmě, to je ten nejlepší charakter frankovky. Brinku. A jo, díky. Víme o všech místech, kde se naše vína prodávají. Vytvořili jsme si zde mnohá přátelství. Vážíme si toho, že k vybrané gastronomii zvolili právě nás. Troufám si říci, že na vinařské scéně máme své stálé angažmá. Chci, abychom hráli vždy charakterní roli a přitom se bavili s vínem.